trošku jsem se lekla, protože jsem věděla, že už jsem tady byla před 10 lety a že tenkrát jsem se pořád jenom smála a smála a smála, tak jsem si říkala, tak když půjdu po druhý, budu moudrá a důstojná. Tak doufám, že se to podaří. Tak mluvili jsme spolu s panem Rábkem, myslím, že jsme rešeršistou, takže jsem dostala spousty otázek od něj, které jsem odpovídala, ale které z nich si vybere pan Kraus, tak to netuším, tak uvidíme. Jak to vidí s covidem dál? Mám trému po každý, před představením, před natáčením, vždycky. Ale naštěstí většinou, když poprvé promluvím, tak ta tréma upadá. Děkuji.